Co rozhodlo? Oni nepokrývali vlastně obránci vaše druhé, třetí šance a z těch to vlastně dávali goly. Tak první a to prostě prošlo mezi náma Vokymu a nevím, proč to prostě nechytil. A druhá střela, cítil jsem se, že mám dobrou šanci na lepačku, on to chytnul, ale z dorážky jsem tam dorazil, takže jsem moc rád ty dva góly a že jsme dneska vyhráli. Celá ta vaše line hraje super, čím si vyhovujete, spoluhráči tvoji? Dneska to bylo hodně nahoru a dolů, my prostě musíme hrát trošku líp a zobraný příští zápas, ale měli jsme to šanci, takže když tam jsou ty šance, tak to je v pohodě. No. Hlavně musíme bruslit, my všichni tři v útoku a když budeme bruslit, tak ti obránci těžko nás zastavují, tak příští zápas musíme bruslit a budeme se vytvářet další šance. Kdybys promluvil o Hortonovi a Lucicovi, co je jejich síla ve vašem útoku? A já o nich mluvím každý den, oni jsou prostě bombardiáci, oni se snaží dělat místo pro mě a já si jim prostě snažím vracet ty puky do středských pozic a dneska nám to vyšlo. Byly tam emoce, akorát já s Jardom, že už byl konec, tak jsme šli do kabiny a v tom jsme se zastavili, jsme slyšeli ten hluk, takže a samozřejmě jsem věděl, že se pak Bergy popral s tím Malkinem a já jsem to neviděl. Takže.